jsme všichni. Thank you.
hezký záběr takhle. Není slepý tohle. Jsme na šestce. Trafočka mezi C-čkem a D-čkem. Tady tímhle s tím vylezeš přímo do D-čka. No to vím, no. Doprava do D-čka jdeš. No. Tady to jde rovně, jdeš do trafočky. No, my jsme šli sem. Jo, tam je to taky slepý, vlastně. Jo, tady to úzkou hore. Nebát se. Jo, tak to je fajn, hele. Bečko. Tak minule jsme se tady hodinu jenom hledali, vole.
Cože? Já? Někdo vám to tady může nasvítit sem na? Já machrá, ty vole. Záchod mám na chodbě. Nechceš se někam projít? Třeba tady jsou jeskyní muži. Jety. Tady je pěkná mísa. No, tak jestli máš plíc, vole. Haló. Tady. To dělá i ten, vole. To bych mohl začít zase dělat. Jo. Něco, co si myslíš, jo? Ne, co si myslím, vole. Jo, takhle. Už to bude. Už to bude. Už. A teď tady to bude hajno. Tak jsem se dočkal hajzlu. No, vešel by ses. Hej, místnosti jen. A tam je... Tady jsme doprava šli do toho sloupáku. Takže to v podstatě můžeme vzít. Můžem. Je taková ta klasická s těma napoje. Thank you.
Thank you.
No byly, jo. Cože? Okay.
veřejná bezpečnost. Ne. Ne, protože vy jste taky spěchali. No to jo, ale já musel do práce, já jsem šel. No, kapička. Nehučí už. Už nehučí. Tady to bychom zase šli do kantýny, jo? A pěkně to tady popadalo, ty vole. No, hoši, to tady je čerstvý, ty vole. Ty vole. No tak to je masakr, tyjo, to tady fakt nebylo. Takhle, upletaný. Asi fakt jo, vole. Je, no. Ale ten kabel je čerstvý.
Tady počkáme. Tady je to takový nebezpečnější. Ale jako viděli jste to, tak to je super louk. Na slevu má to, jo? To je vůd. Já jsem minule soubral. To jsou vytlemeny. To zjistíme. Co? Je tady, je tam závěr? Bylo.
jsme na Dčku. Thank you.